Ty si pil alkohol a i si kouřil trávu. Jo, to se potom začalo formovat někdy v těch 17 letech a to vedlo potom k odsouzení. A zažil jsi tam, že třeba to někdo si to blbě v té hlavě poskládal a nastoupil tam s takovouhle? Jo, dostal jsem facku hned první týden. Oni tam fetujou nejčastěji fentanyl, který je namočený v náplaste. A když jsem na něj naběhnu, tak tam najednou jako přiběhlo dalších 10 chlapů a snažili se to urovnat. U tebe to byla převýchova. Ty jsi rád, že jsi seděl, protože ti to změnilo život k dobrému. Jo. Je spoustu typů komunikací, učím, to znamená rétoriku, řeč těla, storytelling, prodejní komunikaci, přesvědčovací komunikaci, ovlivňovací komunikaci, ale jednu komunikaci teda neučím a to je, jak komunikovat ve vězení. No já mám dnes hosta, který, jak nám napověděl ChatGPT, prošel spoustu životními výzvami a jedno období bylo za mřížemi. Honzo, ahoj. Čau. Honza Šerif, já jsem strašně rád, Honzo, že se nebojíš se bavit o věcech, jako je vězení, jako je tvoje minulost, která s tím souvisí. A my se samozřejmě budeme věnovat komunikaci ve vězení. To znamená, když by, nedej bože, někoho čekala takováhle životní výzva, jak se na to připravit? Protože tam je spoustu standardů, ten svět je úplně jiný, všechno tam funguje tak trošku na ruby. Takže já jsem moc rád, že si právě tady o tom budeme povídat. A kdybych se zeptal na něco, co by bylo nevhodný, tak klidně řekni, hele Peťo, na to nechci odpovídat. Určitě, jo. Skvělý. Jo. Honzo, aby jsme tomu udělali maličko background, tak možná představ sám sebe. Ty nejsi úplně typický bílej kluk z Mostu. Takže kde jsi bydlel, jak jsi vyrůstal, jaký máš vlastně rodiče, aby jsme věděli, s čím jsi do toho života vstoupil? Tak otec pochází z Rovníkový Gvinej, kde vidět, že typicky příbramák úplně nejsem. Matka je z České republiky a otec vlastně se tady stavil chvilku do Prahy, poznal máti, já jsem se tu narodil v Česku a žiju momentálně s babičkou a s dědou z matčiné strany na Příbramsku. No a táta, znáš ho, poznal si ho jako malej, nebo teď třeba v dospělosti, tobě je kolik? Je mi 26. Je ti 26. Byl s maminkou, žili jste jako rodina, nebo to byla jenom nějaká chvilková známost? Byla to chvilková známost, už několik let hraje Mrtvýho brouka, takže vůbec netuším. Aha, a fotky si viděl, takže víš, jak vypadá jo. táta. Ty jsi teda vyrůstal celý život jenom s maminkou a s prarodičema, nebo mamka měla třeba nějakýho přítele? Neměla. Takže mamka byla sama a žili jste jenom s maminkou, anebo jste žili právě i s těma prarodičema? I s těma prarodičema. A maminka ta už není, nebo? Bohužel nás opustila. Maminka vás opustila? A jak je to dlouho? Od roku 2014. 2014, to znamená, tobě je 26, to je 12 let, takže ty jsi byl bez obou rodičů v takovém tom nejtěžším období, kdy člověk ty rodiče asi potřebuje nejvíc, samozřejmě prarodiče skvělý, pokud jsi s nima vyrůstal, ale je tam přeci jenom nějaká ta generační jako větší díra. To znamená, že s maminkou jsi zrozuměl do těch 14 let? Jo. Tam to bylo v pohodě, no. Až teda ty mezigenerační rozdíly s těma prarodičema už jsou jako docela na ostří nože občas, no. Když teda maminka odešla ve 14 letech, ty jsi zůstal s prarodičema, tak byl to třeba nějaký zlomový moment, kdy, nebo jsi byl tak trošku problémový dítě už dřív? Spíš zlomový moment, bych řekl. Ty jsi neměl třeba ve škole problémy kvůli rase nebo kvůli nějakému rasismu? Vyrůstal jsi jako v dětství, který bylo hezký, nebo už tam se možná nějak mohlo formovat to, co tě potom přivedlo za mříže? Řekl bych naopak, jako dětství jsem měl takový, že na něj strašně rád vzpomínám. Dětství tam nebyl nějaký jako vyloženě problém přímo ani jako rasovej, tak nějaký posměšky na škole, tak to je normální, děcka jsou prostě takový, jaký jsou, ale že bych to těm lidem vyčítal nějak už i teď, když jsem dospělej, tak to ne. A sám teda jako o sobě byl jsi problémový dítě nebo nebyl problémový? Jestli jsi třeba chodil za školu, jestli jsi už třeba kouřil ve 13, jestli jsi měl sklony k násilí, nebo tak nějak, že jsi byl prostě zlobivý dítě? No, celou základku jsem abstinoval, ale řekl bych, že asi tak jako klasika, matiku jsem nesnášel, možná i ten přírodopis, jinak jako normálka, no. Takže jaký jsi měl třeba známky? Tak z matiky nedostatečný, z příroďáků taky. A jinak? No a jinak, možná jsem trochu zadrhával v češtině, no. A šel jsi na školu někam po 8. nebo 9. třídě? To Kam jsem jsi šel na humanitární liceum, tam mě to nebavilo, šel jsem dělat na kováře, ale právě v průběhu toho kováře, už
relativně nějak tak se začal formovat nějaká jako závislost na alkoholu, která pak následně vedla k tomu uvěznění. Proč jsi začal pít? Bylo to kvůli tomu, že si právě třeba ti chybělo doma nějaký zázemí, nebo s prarodičem asi si nerozuměl, nebo co tě vedlo k tomu alkoholu? No, k tomu alkoholu mě vedla taková ta klasická frajeřina, aniž bych si uvědomoval následky, který to může mít dlouhodobě. Kdybych věděl to, co vím teď, před x lety, tak bych do toho vůbec nešel. A ty jsi teda začal pít někdy ve 14, 15, v 16 letech? V 16. V 16 letech. A stal ses na alkoholu závislým nějak brzo, nebo jak jsi se propadal do toho, že si třeba už musel pít alkohol? No, dejme tomu tak 2 roky po tom, co jsem začal. Jsi se stal závislým? Jo. Alkoholik. Co jsi pil? Pivo a rum. A kolik si toho dokázal vypít? No, tak to nemůžu běžně říct, ale tak asi ten zlomový bod přišel, když jsem jednou dal asi 0,7 za 20 minut rumu a to jsem si jako uvědomil, tady je jako nějaký problém, protože tam se zvyšuje ta tolerance, že jo, takže to není úplně takový jako na začátku, no, když chlastáš časem. Ale ještě bych podotknul, že teda, jelikož jsem černej, tak nemám určitý enzymy, které jsou zapotřebí k tomu, aby se ten alkohol rozložil, takže u mě je to ještě jako dvojnásob horší než u jiných lidí. A působilo to na tebe nějak právě, co tě potom přivedlo, to znamená, byl jsi třeba agresivní, nebo jsi měl sklon k tomu dělat věci, které se dělat nemají, bylo ti to jedno, nebo si třeba musel na ten alkohol schánět peníze a to tě potom přivedlo za mříže? No, mě za mříže přivedlo to, že jsem vlastně byl takovej strašný lajdák. Jo, že jsem byl takovej jako bezohlednej ke svým nějakým plánům, který jsem měl, zapomněl jsem na všechno, často jsem je zapomínal a to pak vedlo k tomu, že mě nahlásili za prodej marihuany a to potom vedlo k tomu, že já jsem nedodržoval podmínky, které mi stanovil soud a to vedlo potom k odsouzení. Takže ty jsi začal prodávat marihuanu, tu jsi začal prodávat v kolika? 18 asi 3 měsíce se ní prodával. Jenom 3 měsíce? No 3 měsíce a už mě napařili, že jo. Napsali tam do hlášení, potkal jsem Černocha, tak to je asi jasný, kdo to byl, že jo. No a potom tohle. To blbě schováš, veď? No. Mezi dílerama. Jo. takže ty si v 18 se rozhodl, že budeš dílovat trávu, protože jsi chtěl vydělat peníze a to už si nestudoval, to už si nebyl na tom kováři. To už jsem ukončil školu právě. To jsi ukončil školu a přemýšlel jsi, šel jsi někam do práce nebo nešel vůbec? No ty konkrétní 3 měsíce ne, ale předtím jsem pracoval chvilku jako řezník a ještě jsem dělal spíš takový ty jednorázovky, s dědou jsem dělal zedníka přes vesnice, různý kšefty, nebylo tam zkrátka nic stálýho. Tak si začala prodávat trávu, někdo tě naprášil a začalo se to nějak s tebou výst po té šikmý ploše dolů. Tak jak to vypadalo? Ty si teda dostal nějakou podmínku nejdřív, ale protože jsi byl závislý na alkoholu, tak si neplnil, porušoval. Jak to probíhalo v tuto dobu? No takže mě snad každý týden upozorňovali, abych se nahlásil k probační, já jsem to každý týden odkejval, ale kašlal jsem na to. Jo, a jediný, co mě zajímalo je, kdo půjde, ne jako v pátek běžně, ale kdo půjde ven ve středu, ve čtvrtek, v pátek, v sobotu, v neděli. Zkrátka jsem prostě pořád chtěl být s kámošem, ano. A to mě nakonec přivedlo tam, kde jsem skončil. A jaký jsi měl kámoše? Měl jsi jako podobný kamarády, jak se říká, z mokrý čtvrti, nebo jsi měl jenom prostě kámoše, který občas zašli, ale ty si tak trošku vyčuhoval tím svým lajdáctvím, nebo tím, že si potom začal prodávat? To ne. Měl jsem kámoše, který užívali pravidelně, buď stejně jako já, nebo ještě víc. Jo, byly tam výjimky, ale těch bylo málo, někteří, kteří užívali míň. A takže ty si pil alkohol a i si kouřil trávu? Jo. To se potom vlastně začalo formovat někdy v těch 17 letech ještě ta tráva. Takže jsi hulil, chlastal, nějaký drogy další ještě? Ne, to ne. To tě nalákalo. Dobře, takže dejme tomu, že jsme, nevím, rok potom, co jsi měl nějaký první problém s tím zákonem, měl si teda docházet na probaci, nedocházel si. Co bylo dál? Upomínky, který jsem ignoroval, vlastně, poštu jsem ani nečet, tam mi chodili do kaslíků ty obálky. Pak se stalo to, že moje babička mi řekla, že když si nenajdu normální práci a nebudu fungovat, takže mě vyhodí z baráku. No zase jsem prostě jako si myslel svoje, kašlal jsem na to. No a pak se stalo, že u nás jednu dobu bydla teta, kterou mimochodem nikdo nemá rád. A ta teta udělala to, že vlastně mě nahlásila, když jsem tam vkročil na pozemek,
A i přesto, že mojí babičce a zároveň dědovi to nevadilo u policajtů, tak to šlo k soudu. Na soudě rozhodli nakonec to, že vzhledem k tomu, že jsem na všechno kašlal už minimálně půl roku, mě dají na vazbu a na vazbě vlastně ono to funguje tak, že ty když tě zavřou a máš ještě jako něco jiného v řešení, tak ti všechno propálej. Jo, všechno, co jsi udělal doposud, ve většině případů ti propálej, takže třeba dostaneš rok a pak se dozvíš za půl roku, že máš 3 roky. Aha, a ty jsi měl ještě nějaký jiný řešení dalšího v tu dobu? No ten prodej té trávy. Prodej té trávy. Jo, a k tomu si měl ten neoprávněný vstup na cizí pozemek, nebo jak se to Ano, právě. A za ten neoprávněný vstup mě nakonec neodsoudili, ale propálili mi tu trávu. Takže jsem byl jenom 3 týdny na vazbě a už rovnou jsem letěl do věznice. A šel jsi k soudu a u soudu ti teda dali kolik? Ne, to jsem ani nemusel. Právě, že když už tam máš tu podmínku, tak oni ti to nastaví normálně. Tam vznikne samosoud, vlastně ani nemusí, tam přijde řízení, razítko a už jdeš. A ty jsi teda nastoupil do vězení, kam jsi nastoupil a na jak dlouho? Vitýs. A na jak dlouho? Na rok, 14 měsíců. Ty jsi dostal 14 měsíců vlastně za 3měsíční prodej trávy. Jo. To je tvrdý docela. Je, ale dostal jsem to kvůli tomu, že jsem nedodržoval tu podmínku. Hele, a když ses teda dozvěděl, že půjdeš do vězení, jako bál ses třeba vězení už předtím, když jsi už nedělal správně věci, které jsi měl dělat? No samozřejmě, to je normální, já jsem z toho jako podělaný až za ušima, no. No, než někdo řekne, no tak půjdu sedět, půjdu na rok, pohoda, odpočinu si, pak se vrátím, naučím se nějaký nový tričky a zase skočím do toho. Jo, takový lidi jsou, potkal jsem takový lidi, ale já jsem takový nebyl. Ne. Takže když tě odsoudili, tak co jsi řekl? No, že to jsem v loji prostě, jako, že se z toho nedostanu a že jako... Nevím, řekl jsem si, že to musím vydržet, no, ale tak... 14 měsíců, na jednu stranu to nevypadá tak dlouhý, na druhou stranu, když jdeš do takovéhohle zařízení, kde nevíš, co tě čeká, tak to asi vypadá jako hodně dlouhý trest. No tak ta tvoje rozumová část si řekne, jo, dobrý, musím si to odsedět, prostě nějak to dám, jo, ale ta animalistická část lidský povahy si říká, hele, tady je něco špatně, to přece neexistuje, že seš teď zavřený a nemůžeš si jen tak jako projít. Mm-hmm. No. Snažil ses nějak na to vězení připravit? Ty jsi šel rovnou z vazby, takže zase tolik času asi si neměl, ale říkal jsi, hele, jak to bude, vzpomněl jsi třeba na nějaký filmy, který jsi viděl, jo, že by si řekl z toho, tohle bych neměl, tohle bych měl, takhle to tam možná bude fungovat, tak se na to přijdu tam, budu dělat machra, aby si ze mě hned někdo neudělal nějakýho sluhu, nebo jak jsi k tomu přistupoval? No tak z začátku jsem spíš jako vždycky skameněl a jako čuměl, jenom pozoroval, ale už na Přebylu, což je nástupní oddělení, jsem tam stál na místnosti, kde bylo dalších 30 chlapů, všichni na mě čuměli nějak jako divně, že jo, Černo prostě tam si nesepětel. Ty byl sám, takhle, jako jiný rasy, nebo tam byli třeba nějaký ještě třeba Vietnamci, Číňani? Byl tam jenom jeden jedinej, my jsme tam byli 2 v celé věznici. Jo. Černoši nebo? Černoši. Jo. No a první, co teda jako mě šokovalo, že se mě zeptali, jestli nemám nějaký jako špatný paragraf, a začali mě zkoumat, říkám, jako nemám, tak jako tady podívejte. No a tak jsem začal hrabat do 5 let, co jsem u sebe měl, no ale on je nezajímal, ten můj paragraf je zajímalo ve skutečnosti, co mám v tom pytli. Takže jsem vytáhnul tabáky, oni si toho všimli a pak, když jsem si šel zakouřit do takové místnosti vedle, tak jsem přišel o tabák. To bylo takové jako... Že tě ukradli. Jo, že mi ho přímo ukradli, tak jsem se naštval, říkám, jako kdo z vás chlapi to byl, a všichni takhle jako koukali a nic, jako nikdo nic. Nikdo tam nenastoupil na tebe, kdo řekl, a co s tím uděláš? No, vůbec, neexistovalo. 30 chlapů a jako nikdo. A všechno to byli teda bílí kluci, kromě teda jednoho, jo. A byli tam za podobný prohřešky. Nebyli tam nějaký, jako, nevím, vrahové, nebo prostě někdo. Jo, byli. Takhle. Tam to nebylo vůbec jako rozstřízený. Jo, počkej, ty jako 14měsíčník v úzovkách za takovou blbůstku si šel mezi takovýhle ostrý chlapy, jo? No jasný, normálně. To je mazec, no. Takže ty jsi seděl s lidma, který co udělali třeba? Nebo kolik měli ty svoje pálky? Tak ve většině případů to byly násilné trestné činnosti v rozmezí nějakých třeba 3 let. Jo, 2 až 3 let tam většinou. Ty 2 roky byly taková ta klasická hranice. Dejme tomu, byly tam i nějaké jako výjimečné případy. Nejvíc jsem tam viděl týpka, co dostal 19. Ups. Jo, a nejméně asi frajera, co dostal 4 měsíce. Takže většinou tam byli za násilný trestní činy, nebo tam byli takový nějaký za něco podobného, třeba nějaký díleři nebo vařiči? No, ty vařiči většinou dostávali pálky, jo, třeba 9. Aha. Viděl jsem týpka, co dostal 9, no, za vaření. Mm-hmm.
Teď se teda dostaneme k té komunikaci. Tohle je ten tvůj příběh, jak ses tam dostal, co jsi prožil. Z pohledu teda nějaký komunikace. To znamená, jsou tam nějaký asi standardy, co je vhodný, co není vhodný, co se sluší, co se nesluší, co si přímo nesmíš dovolit, co se doporučuje. Kdyby si měl tohle nějak popsat v těch jednotlivých částech, to znamená, jak tam přistupovat k té komunikaci? Věřit lidem, nevěřit, svěřovat se, nesvěřovat se, hrát si na drsňáka, nebo spíš být kamarádský? Největší jako problém v tom je, že jelikož je to uzavřený prostředí, hraje tam pověst. Pověst tam hraje, řekl bych, i nejdůležitější roli. My tomu v našem biznisu říkáme brand. Musíš mít prostě dobrou značku, takže tam potřebuješ mít taky brand a ten brand by měl být jaký, aby pro tebe byl výhodný. Charakter. Jakože máš být charakterní, nemusíš být drsňák? Ne. Přímej, chovat se tak, jak se schoval venku, jo, v rámci možností, být slušnej, slušnost je tam hodně ceněná a hlavně nelhat, nepodvádět. Podvody, dejme tomu, že třeba podvedeš jednoho vězně z oddělení třeba 2.5, jo, a na oddělení 2.1 to můžou vědět do 6 hodin. OK. Jo, to si prostě řeknou mezi sebe. Takže v případě, kdy ty přestupuješ třeba na jiný oddíl, že zajdeš za personálem, že se ti tam nelíbí. Můžeš říct, ale by se tady nelíbí, hoďte mě do jiného pokoje, jo. Ale oni ještě den předtím klidně, než tě tam přeřadějí, už o tobě vědějí všechno. Oni si to mezi sebou muklové řeknou, takže tam přijdeš a koukne na tebe třeba 20 chlapů, kteří už o tobě něco slyšeli. To mě překvapuje, protože já bych teda myslel, že ta pověst by měla spíš být v tom formátu, že jsem drsnej zabiják, že se nebojím poprat, že umím člověku ublížit, že jako na mě si nedovolujte. Ne. To kdybys tam přišel s takovýmhle přesvědčením, že tohle je ta správná komunikace, tak by to bylo spíš obráceně. Dostal by si na budku. Jo, jako první. Jako nemachruj tady, my ti ukážeme. Jo, přesně tak. Jo. A zažil jsi tam, že třeba někdo si to blbě v té hlavě poskládal a nastoupil tam s takovouhle? Jo, dostal jsem facku hned první týden. Ty jsi dostal facku první. A kvůli hlouposti nemohl jsem najít svoje propisky, protože jsem si tam dělal zápisky. No a když jsem panikařil, tak si to jeden odsouzený interpretoval tak, že se ho obvinuju, že mi ty propisky ukradl. Okay. No a než jsem se nadál, jako přišel jeden udělaný Slovák a dal mi facku, že jsem letěl až na druhý konec pokoje. Aha, a pak se stalo to, že jsem se naštval a když jsem na ně naběhnul, tak tam najednou jako přiběhlo dalších 10 chlapů a snažili se to urovnat. Nakonec teda v pohodě, nezbyli tě. Jo, a v tu chvíli jsem si dal do paměti, seš bordelář, když něco ztratíš, hledej, ale nebuď takovej, nepanikař prostě. A ty ses byl ochotnej poprat, jako seš jako agresivní, nebo tam se v tobě ta agrese nějak probudila, že bys řekl, jo, klidně nastupte, já si to tady s váma vyřídím? Ne, vůbec. Vždycky jsem se to snažil vyřešit slovně. A jedna věc teda říkáš, že základ je tam bejt přímej, bejt jako nelhat, ale teď mně přijde, že to je takový protimluv, jo, jsi ve vězení, kde prostě všichni jsou nějakým způsobem omezený, myslejí jenom sami na sebe. Já bych řekl spíš, že lhaní je tam jako standard, mít nějakou výhodu pro sebe. Ty se s tímhletím nesetkal? To je dobrá otázka. Ono to tam fungovalo často tak, že každý odsouzený je na nějaký cimře, jo, a člověk by měl upřednostňovat svoji cimru. Jo, člověk tam bere ohledy na svůj pokoj, tam s kým je, a druhá věc na barákovýho, šéfa. Takže když si to člověk urovná s těma, co jsou s ním na pokoji, pokud to jsou chlapy, ze kterých se za něj dokážou postavit, tak už pak někdo třeba vypustí, že tamhle Pepíkovi z vedlejší cimry nevrátil tabák třeba. Jo. Tak to už se dá vypustit, ale nevrátí tabák na svojí cimře a už může dostat. Jo. Aha. Kolik vás bylo na té cimře? 6. Jak je velká ta cimra? Je to větší než tohleto studio? Na šířku menší než tohle studio. Na šířku menší, na dílku stejný. Jo. 6 lidí, 6 chlapů. To musí být peklo. Palandy, smrádek, chrápání. Místo ledničky kýbl se studenou vodou. Fakt jo. A každý tam máte někde nějaký svoje věci, jste měli, nebo jak to bylo, jídlo? Záchod byl na chodbě nebo vevnitř? Na chodbě. Na chodbě. Tak aspoň tak, ne? Jako záchod na celé. Hele, ty jsi teda tam zkusil něco, zjistil jsi, že takhle to není, že to není dobrý nápad a potom
přesně dělal jsi nějaký zápisky, že by si říkal, hele, tohle jsem viděl, tohle nefunguje, tohle jsem viděl, tohle funguje, jako že by si dělal takový nějaký slovníček, myšleno toho, co je vhodný, co není vhodný, co se smí, co se nesmí? No, ani jsem nemusel, protože právě díky odsouzení tak jsem začal uvažovat o světě trochu jinak a tak jsem si pořídil psychologické knížky, které mi dost pomáhaly, byl takový podpůrný mechanismus a díky tomu, že jsem si to takhle mohl rovnou ověřit i v praxi v tom vězení, tak mě to strašně pomohlo. Kdybych si ty knížky nepřečet, tak bych tápal neustále. Jedna stránka je komunikace teda s odsouzenýma nebo s těma chábrama tam. Na celé teda to bylo o tom být ke všem upřímnej, být třeba kamarádský, dokázat půjčit tabák s tím, že ti to potom vrátí. To znamená, že tam bys to popsal jako celkem jako férovou záležitost? Jo, určitě. A mezi těma cimrama? Jako byly tam nějaký jako půtky, nebo že to je cimra, tu nemáme rádi, tuhle cimru nemáme rádi, tohle je cimra, kde jsou kámoši? Tak nejenom mezi jinýma cimrama, ale celkově v tom vězení panují hodně Reciprocita, jasný. Tak tyhle zákony tam panují, jenomže ona není úplně jako balancovaná. Takže ty třeba dejme tomu půjčíš si 3 cigára od někoho, ale vrátíš jich 9. A nejhorší na tom je, že ten člověk ti to neřekne. On se to vybere později. Jo, takhle, takže taková lichvička malinko, že on řekne, hele, já jsem ti kdysi půjčil 3, ty jsi mě sice vrátil, ale ještě mi dlužíš 6. Jo, přesně tak. A co ty by si s tím udělal? Můžeš říct ne? Ne, 3 za 3, kámo, je to srovnaný? No musí říct ne, protože když to neřekneš, tak pak přijdou další 3. Takže to je ono, takže ano, takže ty se musíš jako postavit za nějaký to svoje právo, říct, hele, já jsem si půjčil 3, teď jsem ti vrátil 3, navíc nemáš nárok? Jo, přesně tak. Takže musíš být v nějaký té určitý formě komunikace tvrdý, nekompromisní, asertivní. Ale teď kde je ta hranice toho, kdy je to výhodný, nebo kdy se to má udělat a kdy zase na druhou stranu ne? Tak musíš být takzvaný, já tomu říkám, hodnej tygr. Jo? Okay. Vzít si toho týpka někam stranou, vysvětlit mu, jak se věci mají. Když to pochopí, OK, když ne, tak prostě jeho problém. Ale v momentě, kdy tam před ostatníma muklama na ní začne řvát, už to na ní vyvíjí tlak, takže je větší šance, že on se potom naštve rychlejš. Takže vzít si ho někam stranou a to tam jde. Tam je prostor nějaký, kam si ho vzít stranou v tom vězení. No, to je vtipný, tam je takovej slangově se říká, vem si boty, pojď na koupelnu. Jo, což znamená boty, abyste si nepošlapali nohy, chodidla a koupelna znamená bitka, jo. Ale to je spíš takový jako slang, jo. Jasně. To v těch případech si ho můžeš vzít jako stranou normálně, prostě v klidu. A ty jsi tam zažil nějakou bitku? Něco ostřejšího? Jo, frajer tam rozbil sklo na dveřích, jinýmu tam zničili brejle, dobilo ho tam asi 6 chlapů, jako, protože práskal, takže takhle. A co se s tímhletím dělá? Jakože všichni děláme, že se nic nestalo, přijdou bachaři, řeknou, kdo to byl, co se stalo a vy všichni, nic, upad, uklous po mejdle, nebo... Jo. Takže drží se tam ta basa v té base, jakože hele, co se tady uvaří, to se tady taky sní a bachaři nemají nárok na nějakou férovou komunikaci. No v tomhle případě tam byl odsouzený, který se jmenoval Kocour a přímo bachař nám řekl, protože bachaři si vzali psy a psi začali prohledávat věci a jeden známej říkal, to si snad děláte srandu, jako nám tady budou prohledávat věci psy a on mu řekl, ne psy, ale kočka. Jo, což už bylo kódovka, že jo, takže oni věděli, že až bachaři odejdou, tak mají jít za Kocourem. A dát mu za vyučenou. Jo. Takže bachaři v nějakých formách komunikace spolupracujou, jakože by, že jste nějak trošku na jedné vlně s nima, takže oni vám třeba dají takovýhle nenápadný tip, kdo by mohl být pro vás nebezpečný. A na druhou stranu ta komunikace mezi bachařem a mukama funguje jako jak? Je to nějak jako, že hele, když vy budete fajn, my budeme fajn, nebo jsou tam pitomci, který si léčí nějaký mindráky. Co jsi zažil ty? Tak spíš ty oboustranné výhody. Jo, že třeba bachaři mají třeba podezření, jo, můžou udělat filcung, ale vědějí, že ten oddíl je v klidu, že nikdo z baráků neřve, protože tam byly vlastně 2 baráky a mezi sebou takhle komunikovali, což bylo otravný, jsem si chtěl číst, to bylo strašný. No a takže oni bachaři vlastně jako si můžou nějakým způsobem, aniž by jako to předem řekli, jo, aniž by se s někým domlouvali, tak si můžou takhle vzájemně jako vypomáhat s odsouzenýma. To se tam děje často spíš, nebo jaký je ten vztah vlastně? Já nechci říct přátelský, ale je takovej jako,
hele, buďme k sobě nějak ohleduplný, nebudeme si to stěžovat, anebo jako opravdu jdou tvrdě po těch pravidlech, které se mají vymáhat a díky tomu vznikají třeba konflikty. To záleží na věznici. Jo? Jelikož nejsem MUKL senior, tak fakt nemůžu říct, jak to funguje třeba na severu, jo, ve Stráži nebo jinde, jo, nebo na Pankráci, ale vím, že konkrétně Bytýs je přímo vyhlášená tím, že tam je obrovské množství drog. Už jako dlouhodobě. Jako vevnitř? Nebo že vevnitř, tam jo. A jak se tam dostávají? No, oni tam fetujou nejčastěji fentanyl, který je namočený v náplastech. A ty náplasti se tam dostávají jako balíkem. Při návštěvách nebo balíkem. A to, když to takhle víš ty a říkáš, to neví ty bachaři, vidím náplast, taky seberu a vyhodím. Oni asi předpokládám, že kontrolují balíky. Nebo je tam nějaká tichá dohoda? To nemůžu říct. Taky mi to vrtalo hlavou celý trest, ale jako nevím. Ale vždycky jsem věděl, že kdybych se rozhodl přerušit abstinenci, tak si to seženu rychle. A je to drahý, levný? Jak bys si za to zaplatil? Tam se dá platit různě, jo, vlastně ve vězení platíš tabákem a kávou, nebo tam existuje jiná forma, kdy ty zavoláš domů, jo, řekneš telefonní číslo a dobiješ jinýmu vězni kredit přes ty vězeňský telefony. Takže to taky jde. Frér třeba nemá na kredit, jo, ale má tam třeba tamhle, já nevím, na brko ve skřínce, řekne si, jo, tamhle tomu frérovi dám, on zavolá domů a dobijou místo jemu kredit mě. No a neměl by si ve vězení nemít telefon? Tam je vězeňský telefon. Jo, takhle dobít kredit jako na vězeňský telefon. Jo. Já myslel na mobil. Nikdo nezkoumá, jaký čísla to dobíjí. Takhle je to běžný. Aha, takže ty máš nějaký svůj kredit, který si můžeš vyčerpat na tom vězeňském telefonu. Jo, 20 minut denně máš. 20 minut denně si můžeš zavolat. Jo. Aha. Hele, a mezi těma věznicema, vy jste byli naproti sobě, já jsem nedávno viděl nějaký dokument, kde se házely ty šipky s těma lankama, silonama, nebo co to bylo. Jak se to jmenuje? On se jak jmenuje? Šíp, no, tak ty šípy. A že to je docela jako umění, protože fouká vítr a kde si co si, že jako trefit to přes ten dvůr někam. Zažil jsi to, takovouhle komunikaci? Zažil a bylo to dost nepříjemný, měli jsme čistý pokoj, všechno bylo v klidu, protože náš pokoj je číselně označený zvenčí. Takže bachaři už rovnou můžou podle okna zjistit, který pokoj to byl. No a jednou k nám přišel jeden mladý Brňák, když si tam potřeboval hodit šíp, tak jsme se naštvali v žádném případě. On nás teda pak uplatil tabákem a nakonec si tam ten šíp hodil. No a dal to na první pokus, což jsem nepochopil. Jak je to daleko vlastně? Ne? Zhruba 2, 3, 10? To mohlo být takových, více jak 10. No. To je hodně, a oni asi nejsou ty mříže velký, ne? To jsou jako... Nejsou, tam máš piškoty, to je tak, já nevím, průměr. Když to řekl piško, tak to je takhle velký. No, jasný, no. Tak to je dobrý teda. A co si tím posílali? Drogy nebo tabák. Tam se tabák může srolovat, je takovou žížalku, jo, a s tím pošle. No. Natáhnou se lana a pošle se to. A kde vemeš to lano? To jsou vlasce, nebo co to je? Vlasce, ano. Vlasce. No ty se vyrobějí z polštáře třeba, nebo z peřiny, nebo z prostěradla. To se tam nedostane, to si tam vyrobíš, ten špagát, po kterém to posíláš. Jo. Stejně jako se tam prostěradla používají na třeba dělání smaženého sýra. To mi vysvětli, prosím tě, jak se používá prostěradlo. No jako palivo. Jo, nemáme tam dřevo, takže frajeři vzali kus ešusu, který tam každý fasuje, na tom udělali smažák, z trouhanku vyrobili z tvrdlých rohlíků a dělali tam smažák. A zase, jak je to možný? Jo, mě vždycky přijde, jak je to možný, tak to prostě jsem pod dozorem. Takže pošta, drogy, předpokládám, že i nějaký mobil tam byl, vaříme si tam. jak to? Tak člověk může být hodně kreativní, jako když fakt něco chce. No a jaký tam máte, nebo jaký tam byly ty kontroly? Jaký byly ty intervaly? Hodinu, 2, 3, 2krát za den? Dobře, že se ptáš, ty kontroly byly málo kdy. Ale v případě, kdy někdo šel smažit, to jsme dělali na koupelně, tak tam vždycky někdo zaplatil takzvanou stojku. Frajer tam stál u mříží a když se blížil bachař, tak frajer zařval velitel na oddíle. Jo, což řvali i jako když se nic nedělo. Jasně. Takže to nebylo takový nápadný. No a málo kdy se stane, že bachař šel a kouknul se i do té koupelny. Ale taky si myslím, že to je spíš tím, že to nechali bejt, protože ten smažák šel cítit po celý chodbě. No teď jsem ti říct, že to se jako nemineš. Nejdeš a to se zvláštní, tady smrdí smažák, to se nepůjdu nikam podívat. Jo. Takže je to spíš takový,
že i ty bachaři si nechtějí přidělávat ty starosti, protože by to pak třeba museli řešit a tím pádem by se mohli zase naštvat i ty muklové. Takže je to takový malinko jako přehlížení pro takový nějaký společný klídeček, pohodičku. Jo, přesně tak. No. Oni ty bachaři jako fakt nechtěli mít problémy. Mm-hmm. A jak byli daleko? Jakože to je máš nějaký patro, tam máš nějaký mříže, teda tak si to představuju. A oni jsou kde? Jako tak, jinde, na jiném patře, nebo... Jo, jako, jak to tam mají daleko k vám? Tak, tam byly velící vlastně budovy, kde bylo velení. A ještě každá budova s odsouzenýma měla svého vlastního nějakého bachaře. Mm-hmm. Většinou byly 2, někdy 3, kteří sídlili v přízemí. Aha. A tam bylo teda víc pater? Jo, tam bylo víc pater, takže tam u nás byly 2 patra, vlastně 3 patra a bachaři byli dole v přízemí. Mm-hmm. Co mě zase napadá k té komunikaci, jaký tam byly třeba slangy, ty kódové slova, jak jsi to říkal, hele, bachare velitele v tom případě, ale tak si říkáme tady mukl a filcung a tohleto. A to jsou takový známý relativně jako výrazy, ale nějaký, který jsou fakt jako, že kódový něco označujou, jako co by tě napadlo, jaký slova ses tam musel naučit, nebo který si musel pochopit pro tu vězeňskou komunikaci? Tak třeba ty případy, kdy nováček přijde na oddíl a zákonitě k němu přijde hned první největší svalovec, co tam je a začne po něm chtít tabák, tak tomu se třeba říkalo slangově psychika. Mm-hmm. Jo, a psychika byla slangově znamenalo to, že ti frér nechce ublížit, ale jenom hraje, že ti chce ublížit. A zkouší, jestli se chytíš. Aha, takže na tebe nastoupí a chce tě vycukat, chce tě vystrašit, aby ty si mu nějakým způsobem podleh. A to ty nesmíš podlehnout. Ne, nesmíš. Protože když to uděláš, tak se najdou pak jiný, kteří budou dělat to sami. A jak se ti pak bude říkat? Byl tam to takový Konina. Konina. Konino, otoč se a lehni k tomu ke zdi. No, tady mám ponožky, ty mi vypereš, tady mám nádobí, umeješ nádobí a... Udělaj si z tebe sluhu. Snídaní nepotřebuješ, tu mi dáš, no. A často tam opravdu dojde k tomu, nebo jak častý je to, že to je jenom ta psychika a nepřejde to v nějaký násilí, nebo to může přejít v to násilí, nebo je to o tom, že teď bych měl vědět, že když tam někdo nastoupí, takže se jakoby nemám čeho bát, že když to jako ustojím, takže mě nikdo neublíží. Nebo to není tak jasný? To není tak jasný, ale jednoznačně můžu říct, že to záleží na tom, na jakém seš oddílu. Tam jsou trestní oddíly, kde jsou vyloženě hlavně ty problémový. A tam je to na 200% jistý. Mm-hmm. Co dále? Jaký ještě třeba kódový slova? Nebo nějakou specifickou komunikaci vězeňskou, kterou by bylo dobrý, kdyby člověk znal, ovládal nebo nějaký rozuměl, aby to měl jednodušší? Tak ty kódové označení platí spíš na tom daném oddíle. U nás ani jako žádný moc nebyli, protože my jsme byli ten vzornější oddíl. Nicméně třeba tam byla společná jídelna, kde se odevzdávali táci s jídlem, kde tam odsouzený vlastně vyhazovali odpadky do pomejáku a zbytky jídla a právě někdy se stalo, že tam někdo třeba přišel, jo, a měl do toho tabletu, hodil nějaký kontraband a takhle třeba 3krát poklepal a řekl číslo oddílu. Jo, a ten frér, co tam makal, už věděl, že řekl jeho číslo oddílu, protože on už to měl dopředu zjištěný, že on je právě na té jídelně, takže většina těch drog se tam točila, mimo to jako posílání šípů, se točila právě na tom oddíle. Ideální bylo, když přichází nový oddíl na jídlo, tak ještě ten stávající třeba dojídá, jo? Takže někdo si třeba ještě řekne, jo, dobrý, tady budu si s tím řízkem dávat na čas, jo, a pak předá ten kontraband. No. To jsou věci teda. Ty říkáš, že teda když bych náhodou se někdy ocitl v takovýhle situaci, tak mám být jako tvrdej na jednu stranu, to znamená nenechat si věci líbit, ale zároveň se nesnažit být agresivní nebo namachrovaný nebo povýšený, to znamená vyhovět v rámci možnosti. Třeba z mojí stránky já jsem tam měl jednu vlastnost, kterou jako strašně moc odsouzených cenilo, a to je, že jsem se nestaral o cizí věci. Mm-hmm. Jo, to je hodně účinný. Fakt jako ležel jsem v posteli, četl jsem si knížku, jo, a oni tam na pokoji rozebírali všechno možný, chodili tam z celého oddíle, já kdybych chtěl, tak bych mu všechno vyzradit, kdo na koho jede levou a takhle, a neudělal jsem to. Prostě jsem si jel svoje, jak se tam říká, a to je hodně ceněná vlastnost. Mít něco, čím se můžeš zabavit, můžeš cvičit, číst, dělat si poznámky, cokoliv. A co je tam třeba ceněný jako nějaký skill, dovednost, já nevím, když umíš zpívat, hrát kytaru? Právu.
Znalost právu. To je vlastně pravda, že hodně těch muklů se tam potom vzdělávají v tom právu, aby si mohli nějak třeba pomoct sami sobě, nebo zastupovat třeba i někoho jiného v tom vězení. Takže kdo měl nějaký rámcový znalosti z práva, tak byl jakože hodně ceněný a mohl si jako vydělat tabák, cukr, takovéhle věci. Získali postavení nějaký. A jde o to, že oni třeba vězni hlavně řešili podmíněné propuštění. Nevěděli, jak napsat tu oficiální žádost k soudu, jak ji podat. Takže a to si dělají sami, jo, ty odsouzený. S tím jim nikdo nepomáhá. Nebo to může podat advokát. A když mají peníze na advokáta, tak přijdou, dají nějakému vězni třeba tabák, 2, nebo mu trochu nasypou a on jim to napíše. To záleží na něm, jaký si on stanoví podmínky. Ale určitě je to výhodnější za jeden tabák, než platit advokáta. Ty jsi teda po 14 měsících neměl si žádný nášup, nic. Ne. Byl jsi jakože dobrý vězeň. Ty jsi teda vyšel po těch 14 měsících, ale ty seš dál ještě v nějakém dalším zařízení. To znamená v jakým, proč? A třeba jak moc se to liší od toho vězení? Lepší, horší, otravnější, zajímavější? Jsem na detoxu v těch Dobřanech, jo, a tam mi to přijde spíš takový zase úplně jako jiný svět, jo. Tam se naopak jako práskání personál cení, jo, že prostě jako... Bachaři nechtěli, aby se jim bonzovalo, protože by jim to přidělávalo starosti a tady jsou rádi, když někdo přijde bonzovat. Jo, protože jsem momentálně na oddělení, který už je skoro rok čistý a přijde mi ale, že se to personálu jako úplně nelíbí, jo? Že oni potřebují něco, s čím můžou pracovat, takže hledají i ty sebe menší záminky, jak nám udělit nějaký sankce, jako třeba pozdní příchod na nějakou terapii nebo takhle. Takže je to takový jako přátelštější celkově, to bylo v tom vězení, než teďkon, kde seš teď? Jo, určitě. Tam jsem měl klid na čtení, tady je ten režim rozkouskovaný vlastně na celý den, každý 2 hodiny po tobě někdo chce něco, takže jsem si nemohl třeba číst 6 hodin v kuse jako ve vězení. Aha. A je to za tebe dobře nebo špatně? Jako učíte se tam nebo procházíte něčím, co reálně k něčemu je, nebo je to možná tak trošku jako činnost pro činnost? Tak fyzická aktivita na pracovní terapii v zahradnictví je určitě velká pomoc, to je jako o tom žádná. A ještě bych řekl, že je taky výhoda, že tam máme nějaký posilovací jako závaží. Cvičit. Jo, cvičím normálně takhle, takže myslím, že to je jako hodně velká výhoda, no, protože to tělo to zkrátka potřebuje. Jo, jinak člověk zakrní, vyleze ven a nemůže nastoupit ani do práce. Ty seš teda teď jakoby kolik, 2,5 roku někde, nebo 2 roky dohromady, že jo, s tím trestem, vazbou, trestem, tohleto. Kolik ti ještě zbývá? Měsíc. To už teda dáš to v pohodě? To už je oficiální, jako mám od personálu mi bylo řečeno, že mě pustí, takže není problém. No. Co budeš dělat, až vyjdeš? Pokládat koberce. Už máš práci? Jo. No tak to je skvělý. Takže u tebe to byla převýchova, nebo ty seš rád, že jsi seděl, protože ti to změnilo život k dobrému. Jo. Je to opravdu pro tebe, to byl ten převýchovný ústav? Jo, určitě. Vězení jako taková vejška, jo, v uvozovkách a ty Dobřany spíš taková základka. Hele, a co si z tohohle období 2letýho, ty jsi ještě mladý kluk, takže na druhou stranu jako nějak zásadně ti to život nezničilo, neomezí. Co si z toho odnášíš? Co je pro tebe takový největší ponaučení? Nebo ptám se za prvý, jako, jak nahlížíš na ten minulý život, ale třeba co ti to vězení i dalo do budoucího života. Jestli se tam dá najít i něco kromě toho, že teda ti to zachránilo svým způsobem život, něco, co potom dokážeš využít. Tak určitě to je to, že bych si neměl dělat rychlý úsudky o lidech, naučit se líp pracovat s lidma, to je pro mě zásadní. A neinterpretovat si i ty signály, třeba i slova, co lidi říkají zkratkovitě a dělat si nějaký dlouhodobý úsudky. A nějaká třeba disciplína nebo řád, to, co jsi říkal, že jsi neměl, že jsi byl lajdák a tak, že třeba i tohleto v tom tě to vězení trošičku posune dál, že najednou tam máš jasně definovaný, kdy co musíš, jak musíš, jinak přijde trest. Myslíš, že se to dá potom jako využít v běžném životě? Určitě dá se to zužitkovat. K sobě jsem si ještě přiřadil, zase jsem si naložil na ten talíř trochu víc, protože ty základní pravidla, co tam musíme dodržovat, to je minimum. Jo. Takže já jsem si to ještě musel přidat, trochu okořenit. No. No a jsi si jistý, že se nevrátíš nikdy do vězení? Jo, jsem si jistý. To jako fakt to
to ani nejde popsat slovy, jaký to tam je. Je to jiný svět, je to hrozný zážitek, je to prostě úplně jiná dimenze. Jo, je to běžný občan jako to nepochopí, který tam nebyl. To se musí zažít, to se nedá vyprávět, jak se říká. Jo. To je neuvěřitelný. Já ti strašně moc děkuju, že jsme si takhle otevřeně o tom mohli popovídat a přeju ti, aby si opravdu v tom životě teda nastoupil po té správné cestě a už si nikdy nemusela takovéhle věci řešit. Jo. Honzo, Nemáš díky. zač, v pohodě. Díky.